Silnice 1/33 Náchod obchvat. Stávající silnice 1/33 je důležitou silnicí s mezinárodním významem a je jednou z nejvýznamnějších silničních tras v Královéhradeckém kraji s vysokým podílem mezinárodní nákladní dopravy. Silnice 1/33 prochází intravilánem města Náchod, kde intenzity dopravy dosahují přes 20 000 vozidel za 24 hodin a v kritických úsecích až 24 000 vozidel za 24 hodin. V důsledku vysokých intenzit se na této komunikaci a na přilehlých místních komunikacích vytváří dopravní kongesce a dochází v dlouhých časových úsecích k celkovému kolapsu dopravy. Dalším negativním faktorem je nehodovost v daném úseku silnice 1/33 a v neposlední řadě nadměrné hlukové a exhalační zátěže. Komunikace v tomto úseku v současné době nevyhovuje kapacitně a rovněž tak i z hlediska vlivu na životní prostředí. Z těchto důvodů je navržena přeložka silnice 1/33, která odvede tranzitní dopravu. Výstavba obchvatu povede ke zvýšení bezpečnosti silničního provozu v daném úseku, odvedení dopravy ze zastavěné části města a snížení hlukové a exhalační zátěže obyvatel. Přeložka silnice 1/33 tvoří severovýchodní obchvat města Náchod. Odbočuje v nově budované okružní křižovatce ze stávající silnice 1/33. Na konci úseku se opět napojuje na silnici 1/33 před státní hranicí Česká republika Polsko před mostem přes Metuji. Délka přeložky 1/33 je 6430 metrů. Součástí stavby jsou 2 mimoúrovňové křižovatky, 17 mostů, 2 tunely a 8 zárubních a opěrných zdí. Stavba je navržena v kategorii S11,5/70. Trasa prochází členitým terénem po zemědělských pozemcích a lesních územích s údolími. Překonává výškový rozdíl mezi nejnižším a nejvyšším bodem zhruba 85 metrů. Násypy dosahují výšky až 12 metrů a zářezy místy až 13 metrů. Začátek trasy vychází z výšky 405 metrů nad mořem. Poté stoupá podélným sklonem 2,5% do nejvyššího místa na trase v kilometru 1,75 na úroveň 436 metrů nad mořem. Odtud trasa klesá sklonem 4,65% do kilometru 3,73 na 363 metrů nad mořem. Dále stoupá sklonem 3,95% do kilometru 5,26 na výšku 409 metrů nad mořem. Následné klesání ve sklonu 6% vede trasu do nejnižšího místa v kilometru 6,67 na úroveň 352 metrů nad mořem. Na stávající silnici 1/33 bude trasa přeložky napojena okružní křižovatkou. Ta je 5ramenná o vnějším průměru 70 metrů. Okružní křižovatky jsou vedeny směry na Českou Skalici, přeložka silnice 1/14 na Nové Město nad Metují, směr do centra Náchoda, přeložka silnice 1/33 obchvat Náchoda a směr Vysokov. Na základě hodnot intenzit dopravy a skladby dopravního proudu jsou navrženy 2 větve umožňující přímý průjezd, takzvané bypassy.
Přeložka silnice 1/33 vychází z okružní křižovatky v přímém směru do levostranného oblouku. V navazující přímé části zhruba v 1 kilometru přeložky trasa přechází prvním větším mostem o délce 141 metrů Biokoridor a pokračuje pravostranným obloukem. Za koncem oblouku je navrženo napojení Kramolny stykovou křižovatkou s levým odbočením a připojovacím a odbočovacím pruhem. Dále pokračuje levostranný oblouk a hloubeným tunelem Kramolna o délce 100 metrů podchází okraj Kramolny a silnici 3/30 413. Následuje přímá část, kde trasa přechází Biokoridor mostem o délce 141 metrů a pokračuje pravostranným obloukem, ve kterém přechází usazovací nádrž mostem o délce 174 metrů. Napojení stávající silnice 1/14 v Dolní Radechové je zajištěno prostřednictvím křižovatky. Křižovatková větev je na silnici 1/33 napojena stykovou křižovatkou. Údolí Radechovky a silnici 1/14 trasa přechází mostem o délce 257 metrů. Po vykřížení silnice 1/14 trasa pokračuje tunelem Dolní Radechová o délce 363 metrů. Dále pokračuje levostranným obloukem a do katastru Babí u Náchoda trasa přichází pravostranným obloukem. Zde 2 mosty o délkách 106 a 125 metrů překračuje rozeklané údolí, aby v závěrečné části trasy přešla z přímé do trasy vytvořené z pravostranného oblouku a složeného levostranného oblouku. Posledním a zároveň nejdelším mostem přeložky je most délky 327 metrů, převádějící trasu přes silnici 2/303, železnici a přeložku silnice 2/303. V konci úpravy bude vybudována křižovatka Běloves pro napojení nové trasy 1/33 na stávající silniční síť a nově budovanou přeložku silnice 2/303. Pro odbočení na křižovatkovou větev jsou navrženy odbočovací pruhy, pro připojení jsou navrženy připojovací pruhy. Ve směru proti staničení připojovací pruh přechází do průběžného jízdního pruhu a vytváří tak zvětšení jízdních pruhů ve stoupání. Křižovatku s vyloučením levého odbočení nebylo možné navrhnout z důvodu prostorové stísněnosti, kdy v daném území bylo v nedávné minulosti vybudováno obchodní centrum. V konci úpravy se přeložka 1/33 napojuje na stávající silnici 1/33 před stávajícím mostem přes řeku Metuji.